Premiéra dalších 6 reportáží v rámci projektu Jak se žije rodinám v Hradci Králové se uskutečnila 31. října 2017, a to v budově Centra pro integraci osob se zdravotním postižením Královéhradeckého kraje. Letošní řada reportáží je věnovaná rodinám z Hradce Králové, které se vyrovnávají se zdravotním postižením. Osudy těchto rodin jsou v mnohem velmi inspirativní. Letos proběhl již 5. ročník akce, kterou nazýváme Jak se žije rodinám v Hradci Králové. A letos byla celá akce zaměřena na rodiny, které řeší zdravotní handicap některého ze svých členů. A jsme velice rádi, že nás poctil svoji návštěvou významný host, pan magistr Václav Krása, předseda Národní rady osob se zdravotním postižením, který doplnil toto vystoupení o přednášku na téma novelizace legislativy pro osoby se zdravotním postižením. Diváci mohli zhlédnout příběhy rodin, které velmi statečně zvládají život například s psychickým onemocněním, roztroušenou sklerózou a dalšími nemocemi. Příběhy jsou velmi silné a emotivní. Právě tady vidím takový obrovský příklad pro jiné rodiny, jak se s tím vůbec poprat, protože když jsem viděla ty příběhy, tak skutečně jsem měla slzy v očích a velice jsem obdivovala všechny ty účinkující v těch příbězích, jak se dokážou poprat s velice náročnými životními podmínkami a jak je vidět, že je hodně důležitý pro život každého z nás, je rodina, přátelé a pak samozřejmě i odborné služby ve městě, které poskytujeme. Město Hradec Králové, konkrétně odbor sociálních věcí a zdravotnictví, tento projekt realizuje už několikátým rokem. Medailonu o hradeckých rodinách je více než 40 a prohlédnout si je můžete na webu města.